Das ist das Leinwandse Schnitzel in Wien. Já se nemám nikoho zeptat, německy neumím. Dobrá, rod, barbe. Za chvilku cylinder, hop. Pink, pink. A Udo a Matias. Fára, kolo. Anglicky taky ne. Tamhle tím směrem by to asi mohlo být. Tak přátelé, jak jste někteří poznali, tak jsme ve Vídni, hledám tu restauraci, na který si jdem dát ten řízek. Tak doufám, že ji najdu. Už jsme tady asi 3,5 hodiny, pořád to hledám, mám vybitý telefon, takže nevím, jestli to vůbec najdem. Takže dobrodružství začíná. Mistr Málek ve městě, ty vado. Hele, už to vidím, pojď. Jsme tady, pojď, konečně. Jsme před tou originální restaurací Fiegelmiller, kde si půjdeme dát ten pravej telecí řízek. Tak jdeme dovnitř, jdeme se objednat, pojďte. Limonáden, Wasser, tu bude voda, to znám. Takže hele, to bude určitě specialita, ne? Vídeňská klasika. Tafelspitz im Topf. To není ono. Wiener Schnitzel vom Kalb. Tak to je ono. Jsme vlastně úplně v centru, v srdci Vídně, jo? A vím o tom, že vlastně tady ten řízek téhle restaurace je ten nejvyhlášenější. Takže jsme se objednali a čekáme. Tak přátelé, máme to tady, podívejte se na to. Krásný řízečky, talíře jsou úplně vařicí, mají krásně ohřátý. A tady ten jejich salát, už se na to těším. Tak za tímhle jsem jel přes 400 km. A je úžasný. Ale přátelé, vy se máte na co těšit, protože my, až to dojím, tak se půjdeme pojít do kuchyně, jak se to dělá. Tak přátelé, nejenom, že se nacházíme v srdci Vídně, ale jsme vlastně i v srdci této restaurace. A tady to je vlastně kuchyň, v který se vytváří nové výrobky, nové jídla, dělá se tady workshopy. A my dneska tady máme k ruce toho největšího šéfkuchaře této restaurace, který vařil i ve Formuli 1, Schumacherovi a dalším. A my si dneska tady ukážeme ten pravej originální telecí řízek. Tomasi. Ahoj, čís. Ahoj, ahoj, ahoj. Takže to je Tomas. A my vám dneska ukážeme ten pravej vídeňský řízek. Tak Tomasi, co tady máme všechno za ty ingredience? So, wir in Wien fangen einmal damit an, dass wir das Kalbfleisch, ein Kalbfleisch verwenden. Entweder nehmen wir, wie hier, eine Hüfte oder einen Schluss. Man kann auch den Kalbsrücken verwenden, aber wie bei der Familie Fügelmühle oder in den Restaurants verwenden ausschließlich die Hüfte und die Nuss. Říkal mi, že vlastně nepoužívají tu kotletu, protože nová, jo. Já jsem se to zamotal. Jo. Tak jedem, jo. Das lassen wir weg, ja. Bei mir arbeiten relativ viele Slowaken in der Küche, also ein bisschen, also ich verstehe schon ein bisschen was. Ich kann zwar nicht reden, aber Tak, co tady máme další ty věci? Für die Panier benötigen wir griffiges Mehl mit der Hand aufgeschlagene Eier und Semmelbrösel, die vorzugsweise aus mehr Weiß als Dunklem bestehen sollten. Tomasi, a chybí mi tam Pepř? Nein, kein Pfeffer. Beim originalen Wiener Schnitzel verwenden wir keinen Pfeffer. Mhm. Brauchen wir nicht. Wir nehmen ganz einfach nur eine Prise Salz und das reicht. Aha, tak u nás všude v Čechách prostě do všeho dáme Pepř. A tady vidíte, že to jde i bez Pepře. Takže teď vidíte vlastně tu úpravu, přípravu toho masa. Hele, kolik se tady tak udělá denně těch řízků? Also wir brauchen am Tag ungefähr 300 Portionen, das heißt wir schneiden am Tag 600 Stück von diesen Schnitzeln. Hmm. Also eine Portion hat zwei Scheiben, ein Stück hat 80 Gramm. To je krásno, tak to je dost. Slyšeli jste to sami? Tady vlastně vidíte, jak to krájí slabý. Já vím, že když jsem taky dělal takhle telecí řízek, tak vím, že musel taky krájet slabě. Ale Thomas, a proč to krájíš takhle slabé, ty plátky? Wir schneiden das Kalbschnitzel so dünn, weil wir das nachher nur plattieren. Das heißt, wir nehmen den Klopfer mit der flachen Seite und klopfen nur ganz leicht über das Schnitzel drüber, aha, dass es ein wenig größer wird, ohne dabei die Struktur zu stören.
zu zerstören. Hele, Thomas, a nešlo by udělat takhle plátek jako motýlek, jako takhle cvaj? A my máme všem pátofle. Tak, jako motýlek, budeš jak to nazvat? Ich weiß, že pátofle. Pátofle sagt man bei uns. Na pátofle machen nicht, wenn in Wien, oder beziehungsweise das originale Wiener Schnitzel sind immer zwei Stück. Und beim Kalb werden immer dünne Scheiben geschnitten. Und beim Butterfly ist es sehr schwer, das Schnitzel groß zu machen. Das ist groß, ja, ja. Dass es groß wird. Und deswegen macht man zwei kleine. Tak tady vlastně vidíte, že ten telecí řízek, to nejsou řízky přes celý talíř, jo? Ale jsou to takhle dva kousky masa, protože my v Čechách máme zažitý, že vlastně ten řízek musí přes celý talíř, ten telecí. A to není pravda. Tady taky dělají přes celý talíř, ale dělá se to z vepřového kare. Ale my tady vlastně vidíme originál vídeňský řízek a to mají právě dva řízky takhle menší. To už je prostě pro ty fajnšmekry, jo. Ty vlastně, co se chtějí přežrat, najíst pořádně, tak ty si dávají ty velikánský, ty vepřový, ale fajnšmekři prostě jdou tady do toho telecího pravýho vídeňského řízku. Takže proto se to dělá z dvou kousků. Takže u nás v Čechách chce zažít ty obrovský telecí, to není pravý vídeňský řízek. Takže tady vidíte, my vlastně v Čechách jsme zvyklí, že vezmeme maso, zakrém to igelitem a rozmlátíme to. Ale tady se to právě dá na, to je vakuovací sáček. Pojď Tomáš, přikrej to, tak. A on to teď bude vlastně platírovat. Ne, že to naklepává jako my, že to rozmlátíme, ale on právě to platíruje, takže to pomalinku to maso se roztáhne, jo. Takže to není rozmácení jako u nás, ale vidíte tou hladkou stranou to pomalinku platíruje. Krásně se s tím mazlí, hele, jak... A takhle Ales? Ales, jsi vás. Aha, tak to jsem myslel, že to bude trošku díl. Super. Tak to vidíte, žádný mlácení dlouhý, jenom takhle prostě lehce se s tím pomazlit. A právě říká mi tady Tomáš, že je důležitý mít ty vákuový sáčky, nebo je to lepší, že jsou jakoby silnější, jo? Že samozřejmě, že to můžete udělat potravenou folii, ale chci to minimálně přehnout na dvakrát. A ideální jsou právě tady ty vakuovací sáčky. Samozřejmě, že největší toho gro je vlastně výběr toho masa, jo? Musíte mít kvalitní maso. A solí jenom to je z jedné strany, jo? Vidíte, že my jsme zvyklí z obou stran to posoli popepřit. Tady je třeba zajímavost, že ta mouka je hrubá, jo? Je to hrubá mouka a ty vajíčka, ty třeba nejsou vůbec osolený, jo? Takže jenom osolený to maso. A o ty strouhance to už jste vlastně věděli, že jo, že tam je 80-20%. Und wichtig ist auch nie pressen. Jo, pomačkat vždycky. Nie pressen. Nemačkat to, aha. Das ist ganz leicht und das war's im Endeffekt dann schon. Tady vidíte, jo, že jste kousek za hranicema. A prostě řízek je úplně, se dělá úplně jinak, jo. Mě by třeba nenapadlo to dělat v hrubý mouce. Jo, u nás jsme zvyklí všichni hladký. A tohle je zajímavé. Das ist wie wenn du an der Frau auf den Popsch klopfst. Das ist ungefähr genauso. Entschuldigung. Ja, gut, ne, gut. Spaß, ne? Absolut, ne, das muss auch Spaß machen. Ja. Na, panieren und Schnitzel, das hat sehr viel mit Liebe zu tun. Wenn jemand heute sagt, das ist so einfach und das ist schön. Das ist nicht einfach. Und das ist eine absolute Philosophie. Und der gute Schnitzel hat damit zu tun, wie du es panierst, wie du schneidest, wie du es klopfst, wie du es panierst. Und dann kommt es natürlich darauf an, wie du es aus der Pfanne rauspackst, das Ganze. Ne? Die Brösel bekommst du aber, die kriegst du überall zum Kaufen. Das sind die hochwertigen Brösel.
Wenn du die billigen Brösel kaufst, wie du es kaufst beim Billa oder so, diese billigen Brösel, da kommt immer alles hinein. Und wenn du hochwertige Brösel um 2,50, 3 Euro, wenn du die kaufst, die haben meistens auch mehr weißen Anteil als braunen Anteil. Das ist so der Unterschied, wenn man einkaufen geht zum Beispiel. A hlavně jde o to složení, jo. Jak jsme se bavili těch 80-20%, aby v tom nebyl namletej chleba, veka a všechny tady ty možné věci, jo, aby tam nebyl nějaký kmín a tak dále. Jo. Takže fakt prostě perfektní surovanku, to dělá hodně. Tak tady pomalinko ohříváme pánev a je tam vlastně 70% slunečnicového oleje a 30% přepuštěného másla. Říkáme tady Tomáš, že vlastně na tom přepuštěném másle se to taky dá dělat, ale udělal by 2-3 řízky a musel by to vylít. Jo? Takže když dělá víc řízků, dá tam 70% oleje, 30% toho přepuštěného másla a teď říká ještě, že to ohřívá na teplotu 165 až 182 stupňů. Pokud to bude pod 165, bude to vlastně málo, bude to, dá se říct, teplota studená pro ten řízek a na těch 185 zase se to začne připalovat, takže říká 165 až 185 stupňů. Takže si počkáme na tu teplotu a rovnou ho usmažíme. A tady vlastně Tomáš ještě říkal, že neexistuje, aby to dali do konvektomatu, jo? Prostě vždycky se to dělá na ty pánvy. Mají velikánský pánve, takže vždycky na tom. Už se na to těším, krásně to voní teda. Paráda, vidíte, že ten řízek je vlastně celý potopený. A Tomáš, děláš to jako do zlatova, jo? Nebo... Ja, das muss auf jeden Fall sein. Das muss ganz, ganz wichtig immer, die Pfanne leicht schwenken. Aby se ten řízek prostě nedotýkal toho dna plaval, jakoby. Ja. Was man jetzt natürlich sieht, dadurch, dass es nur zart geklopft ist, dass es ein bisschen Wellen bekommt. Ne? Jetzt hat es ein bisschen zu wenig natürlich, ne? sieht man gleich ein bisschen, dass das erste war, das perfekt war. Ja, genau. Das ist gut. Das ist gut, was freut mich. Und wenn das zu viel klopft ins Löcher, dann wird das hart und dann hat das nicht, das braucht Dampf drinnen. Und wenn das zusammen ist, die Feuchtigkeit drückt das raus und macht diese Wellen. Ne? Das ist eine Philosophie. Das reicht wirklich 2-3 Minuten. Nein, nicht einmal, das waren jetzt 2 Minuten ungefähr was. Ja. A nádherně to voní, to je úplně, už se do toho... A Tomáš, tohle bude příloha, jo? To je asi ten váš salát vyhlášený. Original kommt dazu ein alt Wiener Kartoffelsalat, das heißt Erdäpfel geschnitten, roter Zwiebel, Schnittlauch, Salz, Pfeffer, Senf, Essig und Öl. Hele, a kolik tady toho úžasného salátu uděláte? Das Wichtigste beim Wiener Schnitzel ist natürlich auch der Kartoffelsalat. Das ist auch noch unser Geheimnis, dass wir den Kartoffel selber frisch machen. Wir haben dafür für 3 Salatarmen, die jeden Tag eine halbe Tonne Kartoffel schälen und aus diesen Kartoffelsalat zubereiten. Das ist das Leinwanze Schnitzel in Wien. Hey, Pantecho, komm es da, das ist super, der Walderfuchs. Mahlzeit, lass es schmecken. Tak jdeme do toho, přátelé. Ty krása, to se úplně... To je gastoporno, na třetí. To je bomba. Ještě se zaplně po citronova potom. Hele, Tomáš, pro koho jsi všechno vařil? Also ich habe von 1998 bis 2001 habe ich in der Formel 1 gearbeitet, bin bei 48 Grand Prix mitgefahren und habe für prominente Leute gekocht, wie für den Sultan von Brunei, für die Grimaldis, für den König von Spanien und fürs britische Königshaus. So. Tak přátelé, my se pomalinku s váma loučíme. My tady máme ještě nějakou prácičku, řízky už se nám tam smaží. A
Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte tam hodit like, nezapomeňte tam hodit odběr, samozřejmě zvoneček a napište mi komentář, jestli už jste byli ve Vídni, jestli jste si dali pravý originál vídeňský řízek. A já se tady s Tomasem loučím. Tomas, hat mich sehr gefreut. Bitte gerne. War mein Volksfest und jetzt kommt's. Tak. So, dann sage ich aus Wien: Zdravím Čechny, Vanučky, Kanálo Mr. Malek. Oder? Super. Na bitte. Habt Spaß.